25, linky R25, do práce GD Train Radio, do stanice Chomutov, Blatno u Jesenice a Plzeň hlavní nádraží. S odjezdem v 9 hodin 28 minut přijede k nástupišti číslo 1. Prosím pozor, k přístupu na nástupiště použijte podchod. Osobní vlak číslo 6811, linky U1, do Praze České dráhy, do stanice Teplice v Čechách, Ústí nad Labem hlavní nádraží a Děčín hlavní nádraží. S odjezdem v 9 hodin 43 minuty přijede k nástupišti číslo 2. Prosím pozor, k přístupu na nástupiště použijte podchod. Osobní vlak číslo 6811, linky U1, do Praze České dráhy, do stanice Teplice v Čechách, Ústí nad Labem hlavní nádraží a Děčín hlavní nádraží. S odjezdem v 9 hodin 43 minuty přijede k nástupišti číslo 2. Prosím pozor, k přístupu na nástupiště použijte podchod. Rychlík číslo 616, linky R15, do Praze České dráhy, do stanice Chomutov, Karlovy Vary a Chem. S odjezdem 9 hodin 42 minuty přijede k nástupišti číslo 1. Prosím pozor, k přístupu na nástupiště použijte podchod. Rychlík číslo 609, linky R15, do Praze České dráhy, do stanice Teplice v Čechách, Ústí nad Labem hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží. S odjezdem v 10 hodin 11 minut přijede k nástupišti číslo 2. Prosím pozor, k přístupu na nástupiště použijte podchod. Osobní vlak číslo 6808, linky U1, do Praze České dráhy, do stanice Chomutov, Kadaň a Kadaň Předměstí. S odjezdem v 10 hodin 14 minut přijede k nástupišti číslo 1. Prosím pozor, k přístupu na nástupiště použijte podchod. Rychlík číslo 609, linky R15, do Praze České dráhy, do stanice Teplice v Čechách, Ústí nad Labem hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží. S odjezdem v 10 hodin 11 minut přijede k nástupišti číslo 2. Prosím pozor, k přístupu na nástupiště použijte podchod. Osobní vlak číslo 6833, linky U1, do Praze České dráhy, do stanice Teplice v Čechách a Ústí nad Labem hlavní nádraží. S odjezdem ve 20 hodin 43 minuty přijede k nástupišti číslo 2. Prosím pozor, k přístupu na nástupiště použijte podchod.